Dobrý den, moje jméno je Honza Svoboda a vítejte u 27. Matematika, třída, met a její metody. Takže metody, které patří tady do této třídy. Ty me metody jsou vestavěné, takže nebudeme muset volat skrze importy, objekty a tak dále, jak jsme to dělali třeba u skeneru. Takže povíme si něco o různých matematických metodách z třídy matematika. To je tady tahle, ta, tahle ta třída. Tady si je takhle projedeme, ať vidíte, co budeme dělat. A teďka si ještě řekneme, tady máte tu Java platformu standardní edici. Dále, když byste šli dále do hloubky, tak byste tady našli všechny ty třídy zde, tady na této adrese, máte to tady. Takže byste tam našli i tu matematiku, tady někde je u MK. Matematika. Tady byste našli tu matematiku, rozklikli byste si to a tohle by vám vyskočilo. A tady máte ty jednotlivé metody, které se budeme dneska učit používat. Třeba tady máte absolutní hodnotu. Takže si můžete rozkliknout a něco si tady o ní, o ní přečíst. Ještě jsem chtěl říct, takže to by byla tady ta matematika a ještě tady Tutorials Point. Tak uh, tady to je jednodušeji popsáno. Tady je zase ta třída matematika, takže tady si vyberete matematiku třídu. A tady máte ty, ty jednotlivé metody. Takže ku příkladu tady uh, jsou různé metody. To už jsem vám si ukazoval, tak ať to vidíte znovu. Takže zavřeme si tady o, ty třídy. Teďka si zavřeme tady další třídy, tady to si taky zavřeme a zbydou nám jenom tady ty matematické metody. A my budeme začínat první matematickou metodou, a tou je absolutní hodnota. I tady na tomto jejich seznamu to tak je. Takže o, nejdříve jdeme tedy do našeho vývojového prostředí, Eclipse, a teďka to Apps, respektive takhle ne, musíte zavolat tu třídu, Matematika, a teďka Apps, a vidíte, že tady si můžete vybrat různé, různé ty datové typy, takže my budeme hledat uh, absolutní hodnotu, třeba uh, 20... 4. A teďka, když dáme středník dáme vypsat, tak to bude 20,4. A co to teda ta absolutní hodnota je? Absolutní hodnota vám říká, jak daleko jste na ose od 0. Takže když jste třeba v minus 3, tak by absolutní hodnota byla 3. Stejně tak, když byste byli v trojce, tak by absolutní hodnota byla taky 3 protože od nuly jste vzdáleni tedy tři body. Takže si to zkusíme s trojkou. Teď by to mělo být tedy int. Takže trojka, OK, trojka. A vidíte, že u minus trojky stejně tak. Takže jdeme dále. Teďka, teďka ceiling, strop, jde na strop. Vytiskne tady v tomto případě osmičku. Takže já si asi předchystám tady to, ať to vždycky nepíšeme. že to? Když bude docela dost těch metod, co budeme probírat, takže, takže tak. A teďka to. Z anglického tedy ceiling, strop. Teď tam dáte ten parametr. R. A ten v našem případě byl tedy 7,3. A co nám to udělá? Protože je to strop, to ceiling, tak nám to vypíše, vypíše chybu. Ano, protože samozřejmě já jsem tady to, to jsem přehnal, to jsem neměl dělat ti. Takže budeme to muset vždycky napsat, tu matematiku. Takže osmičku. Vypíšete osmičku, protože to nezokrouhle tedy na sedmičku, ale, ale na osmičku. Takže pokračujeme. flory je z angličtiny podlaha, takže když bychom dali teďka sedm celých osm. Tak hádejte kam, kam to teďka zaokrouhlí. No samozřejmě na sedmičku. Takže vidíte sedmičku. Jdeme dále. Vždycky voláme tu třídu, takže to je jasné z toho. Takže zaokrouhlí dolů. Teďka maximum. Teďka už bude mít dva argumenty. Takže ze dvou argumentů vytiskne ten větší. Ta, ta metoda maximum. Takže teďka z těchto dvou argumentů vytiskne to 8,6. 8,6. Jdeme dále. Teďka minimum. A dáme zase 8,6 a 5,2. Takže to je to minimum, vidíte 8,6, 5,2, mohli bychom přes to samozřejmě vytisknout nějaký text, ale to by nám zabralo dlouhou, dlouhou dobu. Teďka něco, co už jsme probírali u, u, toho úroku, jak jsme počítali, tak to je mocnina, takže tady to power je tedy mocnina, takže zase ze dvou argumentů, takže jdeme na to. A my si dáme 5, 5 na druhou, což je 5x5. E, pět pět, takže to vypíše e, 25. Vezme to ten první argument a e, třeba, když by tady byla trojka, tak by to bylo na třetí, když by to byla čtyřka, tak na čtvrtou a tak dále. Takže tak. A teďka ten poslední, podívám se na čas, to je dobré. Teďka ta poslední metoda. Uh, takže to je square root, uh, druhá odmocnina. Takže druhá odmocnina z 9 je 3. Takže tady to bude trojka. Takže vidíte trojku, tady je máte všechny, můžeme si projet čísla, která nám, nám, ty metody vyhodily. A pokud jako se chcete seznámit blíže nějak s těma metodama, tak si je tady můžete krásně vyhledat. Tady máte to minimum, maximum, můžete si je rozkliknout, můžete si tady nich přečíst. Takže, takže tak a těším se u dalších, u dalších lekcí, kde budeme tady tyto metody používat, takže je dobré je znát. Takže děkuji za zhlédnutí.